Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dobrý podvečer, mé pozvání dnes přijala Veronika Kašáková, miss z děcáku. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer vám všem. Já jsem, Veroniko, dlouho přemýšlel, jestli si můžu dovolit použít takový ten expresivní výraz miss z děcáku rovnou takhle ze startu. A nakonec jsem to udělal, protože mi to přijde vlastně jako skvělá značka. Já už jsem na to zvyklá upřímně a je fakt, že jsem někde už zaslechla, že lidé mě znají spíše pod nějakou přezdívkou miska z děcáku a neznají kolikrát moje jméno, což mi je líto, ale možná jste teď zasvětil všechny posluchače. Takže mis z děcáku Veronika Kašáková, abychom to tedy měli komplet i s tím jménem. Takže vám nebude vadit, když to budu používat i během tohoto rozhovoru jako takový zjednodušující prvek. Já vám to odpouštím předem. Dobře. Já teď ve stručnosti řeknu váš životní příběh, ano. Protože je možné, že ne všichni posluchači ho znají, tak kdyby něco nesedělo, prosím, upřesněte mě. Ano. Velmi stručně, od 4 let jste vyrůstala v dětském domově ve Vysoké Peci u Chomutova s bratrem Karlem. Mm-hmm. Studovala jste na střední pedagogické škole v Mostě. Ano. Pracovala jste v bance. Ano. V roce 2014, to jsme u té mis, jste byla finalistkou soutěže Česká mis. Ano. Proto mis z děcáku. A potom jste založila nadační fond Veroniky Kašákové, který podporuje děti v dětských domovech. Ano, přesně. A také jste tváří jedné významné kosmetické značky. Ano, přesně tak. Takže je to všechno v pořádku, sedí to? Ano, ještě jsem pracovala ve školce a v dětském domově a jako chůva, ale to jsem tak jako tak máte škole. Tam ten pedagogický základ, ano, takže vlastně tak. Jste se věnovala ano. Svému kopitu, takzvaně. Ano. My jsme teď v pořadu Tajemství úspěchu, Veroniko. Podle mě je vlastně úspěch už to, když se někdo z dětského domova vůbec postaví na vlastní nohy a neskončí třeba ve vězení nebo na ulici. Je to tak? Je to tak, souhlasím. Měla jsem k tomu velice blízko a je to úspěch. Nechci, aby to jako vyznělo, že to říkám směrem k sobě, ale opravdu je to dřina postavit se na vlastní nohy. Já o tom něco vím, protože já mám shodou okolností taky pedagogickou školu a shodou okolností jsem pracoval někdy před 25 lety v dětském domově. Aha. Nevím, nakolik se to prostředí změnilo, jestli dokážete říct, jaký je ten posun? Tak já vlastně tím, že jsem z dětského domova teprve 8 let a vracím se tam, tak tu situaci mapuju. Dětské domovy nejsou špatné místo, naopak já na něj velice ráda vzpomínám, ale samozřejmě každý domov je jiný, je to individuální, je to o těch lidech. A tak, jak je někdy špatný rodič, nevždy je dobrý pedagog dobrým pedagogem, ale do toho se úplně nechci pouštět. Dětský domov jako takovej, co já mám zkušenosti a se svýma návštěvama, tak ty tety a strejdové dělají maximum. Tam je spíš k zamyšlení to, co se děje poté z dětského domova. Ten systém na výstupu z dětských domů. Ano, přesně k tomu tak. Se ještě dostaneme v další části toho povídání. Ale mě zajímá, jak se stalo to, že vy jste to dotáhla tak daleko v tom kontextu neúspěchu, který je častý u dětí na výstupu z dětského domova, tak jak se to povedlo, jak běžel ten příběh, jestli to můžete nějak popsat? Já moc děkuju, že vnímáte, že se mi to povedlo. Já jsem pořád na nějaké cestě, ale už je to mnohem lepší, než bývalo. A je pravda, že prvních 5 let života jsem prožila ve velkém zoufalství a strachu a podařilo se to proto, protože si myslím, že mám samozřejmě nějakou povahu, která se vždycky zdravě naštvala, ráda vyprávím, a chtěla vlastně všem, kteří pochybovali, dokázat, že se mýlí. Takže to, všechno to odmítnutí a to zakopávání a ty chyby, které jsem nadělala, tak oni mě spíš donutili na sobě víc pracovat a já jsem vždycky chtěla a slíbila jsem to sobě jako malé holce, že budu mít hezký dospělácký život, takže já jsem se vždycky oklepala, ale je důležité říct, že ne každý dítě prostě tuhle víru sám v sobě má. Já jsem dost četla v dětském domově, já jsem byla na sebe dost tvrdá a nějak v hloubi duše jsem věřila, že to dám a měla jsem, a to je důležité zmínit, štěstí na lidi kolem sebe. A co byl takový hraniční moment, kdy jste si řekla, tak pozor, tady jsem v momentě, kdy pokud půjdu trasu A, tak spadnu do průšvihu, musím mít trasu
otázkou B. Těch momentů bylo víc, ale jeden ten nejzásadnější bylo, když jsem se zadlužila. Neplatila jsem povinnosti ke státu, jako je pojištění a pokuty jsem vždycky roztrhávala v 19 letech a všechno to došlo k soudu, neudělala jsem si trvalou adresu. Takže když mi potom přišly všechny ty dluhy, tak to jsem věděla, že buď to před nima zase uteču, nebo to začnu řešit. A další věc je, když jsem se snažila pokoušet se o nějakou cestu svou, ať to byla česká mis, ať to byla moje knížka, kterou jsem napsala, nebo jakákoliv profese, tak vždycky nás lidi odmítali, podezírali a vždycky řekli ne, jste nezajímavá, nehezká a další věci. A já jsem vždycky se jako oklepala a vstala jsem a mohla jsem se zahrabat pod půdu a nevylézt. Taky byla ta možnost v tu chvíli. Ještě jak jste mluvila o těch dluzích, o té spirále, kdy člověk nezaplatí jednu složenku a potom se to řetězí. Kdo vás z toho vysekal potom ve finále? Já si myslím, že to bylo před těma 4 lety, když jsem si našla svého nynějšího partnera, který vlastně, když jsme spolu začali žít, tak se mě ptal, kde mám adresu a já jsem se tak na něj podívala a řekla jsem, že vlastně nevím a že asi tam, kde jsem naposledy ve 4 letech byla se svou maminkou a možná jsem tu adresu neřešila právě proto, protože jsem věděla, co přijde. Protože jsem věděla, kolik paušálů, kolik složenek, kolik pokut z metra jsem prostě nezaplatila. A ve chvíli, kdy přítel mě vlastně donutil si uspořádat tyhle základní věci, jako je pošta, tak to přišlo a začali jsme to spolu řešit. Nebylo to jednoduchý období, ale já jsem si to všechno do koruny splatila. Je to vlastně půl roku, co jsem zaplatila celý svůj dluh. A kolik to bylo na začátku? Dohromady vám spíš řeknu, protože nemám přehled, ale bylo to dohromady 350 tisíc. Dnes za námi do Impulzu, do pořadu Tajemství úspěchu, přišla mis z děcáku, mám povolení říkat to takhle, Veronika Kašáková. Veroniko, je pro vás těžké mluvit o tom, jak jste se ve 4 letech dostala do dětského domova, anebo už je to součást toho vašeho příběhu, který běžně vyprávíte? Mě jeden moudrý člověk jednou řekl, že co je vyřčené, je vyléčené a já naopak jsem se snažila z toho vypovídat a dneska, když o tom vyprávím, tak už mě to nebolí, mám někdy pocit, že mluvím o někom jiném. A to je vlastně to, co předáváme i v těch dětských domovech, aby děti dokázaly sdílet svůj příběh a už je to netrápilo, už je to nebolelo. Takže já o něm vyprávím moc ráda, protože jsem zjistila, že může pomáhat ostatním. Mohla byste sdílet svůj příběh teď? To bychom tady byli strašně dlouho, ale... Jste to nějak stručně. Já, tak jak říkám v domově, tak jsem to napsala i ve své knize. Děti měly děti, moje rodiče byli dost mladí, když jsme se s bratrem narodili a vlastně na tom to celé ztroskotalo. Moje maminka užívala návykové látky a to byl vlastně ten zásadní problém, proč nás odebrala sociální pracovnice a proč jsme vlastně trávili celé dětství v dětském domově, což já beru jako to nejlepší, co nás potkalo, protože prostě rodiče nebyli schopní nám dát tu mateřskou lásku, která samozřejmě celý život nějakým způsobem chybí, ale v téhle situaci to bylo to nejlepší, co nás mohlo potkat. Tatínek nás navštěvoval, snažil se o nás, v podstatě nás soud k němu přiřadil, až když nám bylo nějakých 13 a já jsem v tu dobu už odmítla. Můj domov byl v dětském domově. Je něco konkrétního, co si pamatujete z toho období do 4 let, co vám utkvělo v paměti a nemůžete to z paměti dostat? Samozřejmě, že si to pamatuju a jsou to velice nehezké vzpomínky. Já je velice pracně, ale úspěšně zpracovávám, chodím na různé terapie a jedna z toho byla vzpomínka, nebo je vzpomínka, kdy mojí maminku jeden z narkomanů ošklivě mlátí a prohodil jí takovýma skleněnýma dveřma. Je to opravdu vzpomínka, kterou mám živou a zároveň bych na ní nejradši zapomněla, ale asi nezapomenu. Ono je to vlastně celé neuvěřitelné kolem vás a taky kolem vašeho brášky, protože on je taky úspěšný. On, pokud vím, tak moderuje počasí v televizi ano. Nová. Ano. Zajímalo by mě, co říká vaše maminka na to, že má tak úspěšné děti, o které takovýmto způsobem přišla, protože ona bude jistě pořád ještě mladá žena. Vzhledem k tomu, že jste mi teď řekla, že děti měly děti. Ano, mluvila ano. jste někdy se svojí maminkou o té době biologickou matkou? My jsme se potkali, když jsem odmaturovala, tedy před 10 lety, a od té doby jsme nějakým
způsobem, ne asi obvyklým pro matku a dceru, ale jsme v kontaktu, víme o sobě, když mi to čas dovolí, tak se navštívíme, ale asi už to nikdy nenahradí nebo nebude, jako bychom si asi možná i obě přáli. Maminka je samozřejmě poznamenaná trošku svým životem, ale léčila se, vyléčila se, snaží se žít úplně normální život a vlastně to nejtěžší, co pro ní bylo, je byl pocit odpuštění i vlastně sama sobě, kdy selhala jako matka. Já jí v tom strašně fandím, protože pro mě úplně nejzásadnější úleva byla také odpustit sama sobě, že nejsem špatné dítě a až poté se mohla odpouštět rodičům. Takže já jsem na ní pyšná. Kolik je let mimochodem dnes? No, vidíte, já si myslím, že tak jako kolem 45, že to je mladá holka. Ještě ať se k tomu dostaneme, co byste navrhovala změnit v tom systému fungování? Mluvili jsme o té komplikované situaci, kterou prožívají ty děti na výstupu z dětského domova, jim 18, žili v nějakém prostředí, v sociální bublině a teď jsou před tím momentem vpuštění do světa. Tak co se může změnit? Tak já vlastně už to nemám jenom v hlavě, ale s naším nadačním fondem to vlastně děláme a je to, inspirovala mě vlastně moje matka, která byla ve vězení a když odešla z vězení, tak měla vlastně vedle sebe kurátora, který jí pomohl začlenit se do společnosti. A já jsem si říkala, je to člověk, který má trestnou minulost, děti v dětském domově a v podstatě tady je člověk, který ho má k dispozici. Natož mě bylo 19, jsem odešla z dětského domova, nikomu jsem nic neudělala a byla jsem sama. Teď je jako důležité zmínit, že úplně pubertáci neví, že potřebují pomoc, nebo naopak z dětských domů se dost těšíme na to, že už nás nikdo nebude dozorovat, kontrolovat. Ale já jsem si vlastně uvědomila, že když toho člověka, když dítěti z dětského domova nabídneme lidský vztah, tak a vznikne tam ta důvěra, tak ho může doprovázet. Já vás trošku přeskočím, ono je totiž vtipné, že já jsem si tady poznamenal otázku. Navrhovala byste třeba nějaké přechodné období, kdyby nějaký úřad, člověk dohlížel na to dítě, v uvozovkách řečeno ještě, když odejde z toho dětského domova. A čtu z toho, co říkáte, že možná to je něco, co byste navrhovala. Ano, a vlastně je to v našem projektu Restart, který děláme. Máme takzvaný průvodce, který jsou většinou psychologové, terapeuti nebo takzvaný koučové, který prochází psychologickými testami, semináři, workshopy od dětských psychologů a tito lidé dojíždí do dětského domova před odchodem z dětského domova, ale následně s nimi pracují po odchodu. Tedy budeme s tím dítětem navazovat rok a půl vztah a poté ho budeme rok a půl doprovázet a dohlídneme na to, jestli právě platí pojištění, pokuty, nájem, bere antikoncepci, hospodaří doma, ale taky, jak mu je po psychické stránce. Děť už vlastně se to dítě nemá kam vrátit, ztratilo domov, že jo? Nebo naopak ozývají se rodiče. Takže já bych navrhovala lidský vztah, který prostě by měl být podpořený od státu. My to s nadačním fondem děláme, ale je to něco, co by mělo být prostě v zákonu. My jsme těm dětem vždycky říkali, a byl to tehdy terminus technicus, my jsme jim říkali chovanci, což mi vždycky přišlo dost hnusný. Chovanci a chovanky. Ještě se to pořád používá tenhle ten výraz? No, my jsme vlastně klienti dětského domova. My jsme klienti, ale jako nikdy se mi snad nestalo, že by mě teta takhle oslovila, nebo že bych to tam slyšela. Ono je ještě jako důležitý asi zmínit, že to dítě z dětského domova vlastně může oslovit různý organizace, kde tyhle lidi nebo v OSPODu jsou lidi, kteří vám můžou pomoct, ale to dítě opravdu si není vědomo, že potřebuje pomáhat. My, dospělí, musíme vědět, že ten 19-letý chlapec vlastně vůbec neví, co tady venku je. Tak já vám, Veroniko, přeju, ať se vám podaří s přispěním vašeho fondu z těch klientů udělat co možná největší počet šťastných dospělých lidí. Moc si vážím toho, že jste přišla. Já děkuji za pozvání. Mějte se hezky a naschledanou. Naschledanou.